No a teď skvělá zpráva z Paříže. Dráhový cyklista Tomáš Bábek vyhrál na mistrovství Evropy disciplínu Keirin a navázal na loňské zlato Pavla Kelemena. Robin Wagner skončil na 8. místě. Dráhový cyklista Tomáš Bábek má na evropském šampionátu v Paříži skvělou formu. Potvrdil to už ve středu, kdy získal bronz na kilometru s pevným startem a dnes dokonce ovládl disciplínu Keirin a stal se poprvé mistrem Evropy. Tomáš Bábek načasoval formu na dráhové mistrovství Evropy velmi dobře. V Paříži získal bronz na kilometru s pevným startem a nyní slavil zlato, když ovládl Keirin. 29-letý závodník Dukly Brno byl nejrychlejší v rozjížce i v semifinále. Ve finále si vylosoval zadní pozici a výhodu maximálně využil. V Keirinu tak navázal na loňské zlato Pavla Kelemana. Tři medaile vybojovali čeští dráhoví cyklisté na mistrovství Evropy v Paříži. Hned dvě z nich má na svědomí Tomáš Bábek, který se včera v Keirinu stal evropským šampionem. K bronzu z kilometru s pevným startem přidal Tomáš Bábek zlato z Keirinu, které označil za svůj životní úspěch. Český reprezentant si ve finále vylosoval výhodnou zadní pozici a dokázal ji maximálně využít. Krátce po odstoupení vodiče se dostal do čela a vedení před Ukrajincem Andriem Vinokurovem udržel až do cíle. Tomáš Bábek tak navázal na loňské zlato Pavla Kelemena ve stejné disciplíně. Trénoval jsem na to hodně, trénoval jsem i fyzicky. Myslím si, že se mi to podařilo ustát a to byl asi ten hlavní podíl na tom úspěchu. No. Jednoznačně nejúspěšnějším českým cyklistou na dráhovém šampionátu Paříži se stal Tomáš Bábek, který k bronzu z kilometru s pevným startem přidal titul v Keirinu. Životní výsledek pro něj měl i symbolický rozměr. Tomáš Bábek byl v soutěži nejrychlejší už v rozjížce i v semifinále. Do bitvy o medaile startoval z výhodné zadní pozice. Do vedení se dostal hned po odstoupení vodiče a výsadní postavení udržel až do cíle. No, musím říct, že to byl psychicky hodně náročný závod, tak jako každý Keirin na takovém velkém závodě. Nicméně se mě to podařilo usát, trénoval jsem na to hodně, trénoval jsem i fyzicky. 29-letý Bábek si ze šampionátu v Paříži odváží zlato a bronz. Životní výsledek pro něj má i symbolický rozměr. Semka jsem dostal sedadlo číslo 27 a myslel jsem, že to letadlo asi spadne, protože jsem to bral jako své nešťastné číslo. No a když jsem se dozvěděl, že budu startovat s číslem 27, tak jsem věděl, co mám od toho očekávat, ale snažil jsem se to pustit za hlavu a nevím, jestli je to osud nebo co, ale ukázalo mě to, že ta 27 je asi opravdu moje šťastné číslo. Cyklista Tomáš Bábek se stal mistrem Evropy v Keirinu. V Paříži v minulém týdnu proběhlo mistrovství Evropy v dráhové cyklistice a z českého pohledu bylo nejúspěšnější v historii. Zde sledujeme francouzského vítěze jízdy na kilometr s pevným startem Quentina Lafargieho. Druhý zde skončil Němec Erik Engler. Bronz ovšem vybojoval český reprezentant Tomáš Bábek, který byl v cíli o 281 tisícin sekundy pomalejší než vítězný Lafargie. Další český cyklista Jiří Janošek navíc obsadil čtvrté místo a začátek šampionátu se tedy českým barvám velmi podařil. O poslední českou radost se v mužském Keirinu postaral Tomáš Bábek. Loni v této disciplíně vybojoval zlatou medaili Pavel Kelemen a tak očekávání byla poměrně vysoká. 29-letý závodník Dukly Praha Bábek byl nejrychlejší v rozjížce i v semifinále. Ve finále si vylosoval zadní pozici a výhodu využil znamenitě. Po odstoupení vodiče se dostal do čela a vedení udržel před Ukrajincem Vinokurovem až do cíle a stal se tak mistrem Evropy. Pro českou dráhovou cyklistiku to byl čtvrtý evropský titul.